Tak jsme na střední odborné škole Jarov. Jsme co do počtu žáků největší střední škola v Praze. Každoročně v nás studuje 1400 žáků a hlavní naše zaměření je oblast stavebnictví a zahradnictví. V těchto dvou oblastech nabízíme jak maturitní obory, tak i učební obory. Už evidujete nějaké přihlášky od ukrajinských dětí? Nějaké přihlášky už tady máme, je jich málo, přiznám se, očekávali jsme větší počet. V tuhle chvíli tady máme jednu přihlášku na maturitní obor, tam měli šanci Ukrajinci podávat ty přihlášky do 5. dubna. A na učební obory ten termín končí dnes, to znamená 8. dubna. To znamená, že dnes ještě mohou ti zájemci podat tu přihlášku na poštu a poslat ji poštou. V tuhle chvíli tady máme, jestli se nepletu, 3 přihlášky na učební obory a i kdyby teda přišlo ještě něco poštou, tak myslím si, že víc než 10 jich nebude. A víte takhle z hlavy, na které ty obory máte ty přihlášky na ty učební obory? Tak u těch učebních oborů je tam přihláška na prodavače nebo prodavačku v květinářství a máme tam přihlášku na klempíře a myslím, že truhláře. A máte v případě, že by třeba ten zájem byl vyšší, než čekáte, máte místo pro tyhle děti tady u vás ve škole? Tak pokud by se to zastavilo na tom počtu 10, tak to zvládneme, to není problém. Sice těch přihlášek už teď máme na naší školu tolik, že už nebudeme vypisovat žádná další kola přijímacího řízení. O naší školu je skutečně zájem, nebo o ty naše učební obory, takže máme plno, ale 10 přihlášek, s tím bychom se ještě nějakým způsobem dokázali poradit. A co se týče obecně toho zájmu ze strany Ukrajinců, čím si vy vysvětlujete třeba, že je tak malý? Myslíte, že se třeba ještě nestihli tady zorientovat? Obávají se něčeho? Myslím si, že to je ten hlavní důvod, že prostě ty přijímací zkoušky bohužel přicházejí moc brzy po té, co oni se sem k nám dostali, takže ne všichni se ještě stačili tady nějakým způsobem stabilizovat. Měli jsme hodně dotazů telefonických, mailem, ale následně jsme se dozvídali, že prostě ty rodiny nebo ti zájemci se nějakým způsobem stěhovali ještě v rámci republiky nebo i do dalších států odcházejí a podobně. Hodně informace taky máme o tom, že školy, ať už střední nebo základní z Ukrajiny, rozjeli a funguje online výuka, takže hodně žáků se věnuje té online výuce ze svých ukrajinských škol a počítají s tím, že se v brzké době snad budou moci vrátit domů. A v případě, že někteří Ukrajinci tady nestihnou ten dnešní termín, mohou se k vám přihlásit ještě později, nebo to prostě uzavřete a nebude to možné? Já se obávám, že u nás to skutečně možné není, protože my budeme mít prostě naplněnou kapacitu. Takže to už bude muset nějakým způsobem řešit stát, ministerstvo školství. Nemám představu, jaká situace je v tuhle chvíli na jiných středních školách, které mají třeba ty učební obory. A čeho se vy při výuce těch ukrajinských dětí vlastně nejvíc obáváte? Co bude pro školu nejtěžší? Určitě budeme nejvíc bojovat se znalostí jazyka, i na tom učebním oboru. Sice je pravda, že na konci toho učebního oboru, když se skládají závěrečné učňovské zkoušky, tak tam není žádná speciální závěrečná zkouška z českého jazyka. Ale ta výuka českého jazyka prochází celé ty 3 roky toho učebního oboru a obávám se, že zvláště v počátku, na začátku, když potřebujeme ty žáky mimo jiné, aby prošli školením bezpečnosti práce, aby podepsali, že byli poučeni o všech složitostech bezpečnosti práce, tak musí už tomu jazyku rozumět. Takže teď je strašně krátká doba, někdy řekněme od konce dubna do konce srpna, kdy by bylo potřeba, aby stát, ministerstvo školství skutečně smysluplně zrealizovali nějaké přípravné kurzy z českého jazyka, aby ti žáci na začátku září opravdu s porozuměním mohli podepsat, že byli poučeni v oblasti bezpečnosti práce. To by mohl být velký problém.
A pokud by se vám tady sešlo, dejme tomu, těch třeba 10 Ukrajinců, měla by vaše škola možnost a kapacitu třeba na nějaké to doučování z češtiny, nebo takhle zatím nepřemýšlíte dopředu? Tak samozřejmě jsme o tom přemýšleli, ale víte, ono, výuka češtiny pro cizince je docela specifický obor, jako to není tak jednoduché, to nemůžeme se domluvit s učitelem tělocviku, s učitelem matematiky, že teda bude učit češtinu pro cizince, tady pro ty Ukrajince. Zase někdo musí říct, jaké standardy musí ten vyučující splňovat. Finanční prostředky předpokládám, že by stát na to dokázal uvolnit, ale spíš asi bude problém v tom personálním zajištění té výuky.